Je čas vánoční a máme trochu více času. A proto si dneska uděláme něco dobrého. Je to sušené maso, takzvané beef jerky. A budete potřebovat zadní hovězí. To hovězí si dáte na hodinu, dvě hodiny do lednice, do mrazáku, aby vám stuhlo a bylo se lepší krájet na slabý plátky. Krájíte tak 2 až 3 mm plátky a připravte si je na nakládání. Když máme maso takhle pěkně nakrájené na plátky, tak ho budeme marinovat. Já budu dělat marinády dvě, jedna bude teriyaki omáčce a jedna bude worcesterové omáčce. Do jedné mističky si dáme teriyaki omáčku, do druhé worcesterovou omáčku. Obojímu přidáváme česnekový prášek a trochu pepře. A maso máme naložené, tady ho máme naložené ve worcesterové omáčce s pepřem. A tady máme teriyaki omáčce. Takhle ty masa dáme do lednice a necháme je přes noc pěkně marinovat. Maso se nám přes noc krásně namarinovalo a můžeme přistoupit k vlastnímu sušení. Troubu si předehřejeme a připravíme na první část sušení na 75 stupňů Celsia. Budeme to dělat na horkovzdušné troubě. Na mřížku si umístíme pečící papír. Marinované maso si pěkně vyskládáme na připravený papír. Připravené maso dáme do trouby a začneme sušit první hodinu na 75 stupňů. Po první hodině snížíme teplotu na 50 stupňů a maso otočíme, aby se nám nelepilo na papír a prosklo i z druhé strany. A maso sušíme dál na 50 stupňů 4 až 6 hodin. Tak, 4 respektive 5 hodin sušení máme za sebou, tak se jdeme podívat, jak to vypadá. Přesně tohle je správná konzistence toho masa. Nesmí být přesušený, nesmí se lámat. Máme hotovo. Super. Podívejte se na tu nádheru a věřte tomu, že těch 5 hodin čekání se opravdu vyplatí. Beef jerky je vynikající na Silvestra, ale stejně tak je to bomba, která vás vždycky nasytí. Má to vysoký obsah bílkovin a fakt to dobře chutná. Tak vám přeju dobrou chuť a šťastný nový rok.